Je pravda, že ženy se velmi často starají o obličej, protože obličej je vidět. Obličej velmi často ukazujeme, nebo ne často, ale ukazujeme ho vždycky, protože ho nemůžeme zakrývat. A o tělo se nestaráme vždycky tak, jak by si zasloužilo. Takže možná se někdy i stane to, že žena postoupí v určitém věku a pak zjistí, že to tělo zanedbala a že potřebuje určitou péči. Je to na takej tej rovnakej vlne, že by sa to malo tak nejak ako zosúladiť, čo sa týka aj tej pleti a toho tela. V podstate kožu máme všade, sme ňou ako pokrytí, takže prečo sa o ňu nestarať, je to náš najväčší orgán vlastne. Proto například třeba v Estedermu máme úžasné produkty, které se starají o jednotlivé části těla, jako je například třeba hydratační mléko, které pečuje o celé tělo, drží vláhu tak, aby se nám z pokožky nevypařovalo velké množství vody a zároveň pokožku zpevňuje, což je velmi příjemné a zákaznice to ocení, protože už vlastně po první aplikaci vnímají, jak ty jednotlivé části se zpevnily a působí velmi komfortně. Pokožka je hebká a přitom pevná. Celý život, od detstva, od malička, odkedy si pamätám, vlastne viem, že ma natierali rodičia. Ja som sa vždy natierala. Prosto krém je nejakou mojou súčasťou. A vždy, či to boli oleje, ja som vyskúšala všetko, čo vôbec existuje, z internetu, hore-dole. A vždy to nebol ten pocit, ktorý by som chcela mať. A potom vlastne prišlo to hydratačné mlieko mi do cesty, ktoré je z môjho pohľadu úžasné. K tomu som zistila, že je taký telový balm, ktorý obnovuje lipidový film vlastne na tej pokožke. Ja som bola z toho tak nadšená, že vlastne keď dáte lipidový film, tak to udržiava tú vlahu ešte oveľa viac a že to prosto krásne vypína. Že ja som bola z toho úplne celá napeckovaná, vypeckovaná, vytešená. Stále to vlastne šírime, túto teóriu, alebo chceme dať do sveta na známo, že toto je fakt akože výborné produkty a odkedy ja ich používam, fakt už neskúšam a nevymýšľam nič iné. Už jsem dospěla do toho stádia, kdy vlastně ta moje pokožka je tak opečovaná, že já konečně po x letech nemusím to mléko použít každý den. Někdy se mi stane, že se omyju a nemám už čas a chuť se mazat, protože už jsem třeba unavená, chci se mi jít spát a nemusím se každý den vlastně s tím mlékem namazat, protože ta pokožka těla už je tak komfortní, že to nevyžaduje, že to není nutné to udělat každý den.